Jeďte, jeďte. Chceš něco, nějakou parádičku, máš třeba po zadním? Jo, jasně, zvedni to na zadní. Že byste jak svatá trojice, ho. Dělejte, už mě bolí ruka. Hlavně na švejka, počkej. V zápětí, na, tam je jeden. Já si na ní počkám. Ty vole, dělej švejku, vole, to tvoje retrokolo nějak nestíhá. A tady je nějaký strejda z nákupu. A podíváme se na čelo závodu. Vedoucí duo pelotonu.
Ježiš, kde jsou? A jsme tady, máme. Děláme taky máme. A záběr na nás. Tak má čas, nekolik je? 14:40 už? Nevím už. Ne, nic tady nedělej s tím. Práce má lístky na natěračské písmo. Další retro dojelo, jo. Budou padat hlavy v přečku, to vám říkám. Budou padat hlavy v přečku. Natoč ho! Naděl! Naďo. Doleva. Milana natoč. Na Milan, Milana. Čo radši danu. Čau. Dovezla nám dresy. Ale stejně, ty vrnečky a věci a stejně jak na to hřiště zrazu jako takový apartovací pičky, jo. Ty Láďo, myslím si, že mu to pivrcou zase. Bobby, ty mé, jedu celá familie. Ale to je jako prostý obě. Čau. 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 Je tu Džerda. Džerdo. Čau. To byli zjistit, jak si nám to bude. Tady nebude. Ne. Čau. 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 Lehký záda byla. Sám se. Těžký. Ze salu vyšel, dobře. Dobře, vyšel. Já jsem teď úplně se ta hráčka.
Já na superstar, vole. Jak to je, ty hrby nahráš, kurva? Záda, pacanda. Ještě záda, Sakra, mám se bát dvoufletka. Я скучал.
Dobře, mám drahu.
čtyři. První. Tak půjdej, nejď, to je jeden fal druhým. Ještě jedno a je kutá. Jo, to je to. Jo, to je to.
Co tam máváš? To patří vždycky, jo. Nic, mám, pokud si to měl, nevím to. Vždycky jako mám dobrý. Ježiš, pokud to nemám. Ano!
Odvočíme. Jasná věc. Kdyby tady nebyl Jiří, tak bych to samozřejmě neměl. To víš, že to mám Jiří. Ale rozhodčí, to bylo ze zadu. Jo, jako, přes lejtka ho vzal. Jo! Ježíš mu to nedal, jo. Ještě rozvedu.
To bylo jako FIFA, když máš rychle no, a proběhneš, vole. A možná se hned. Ježiš, furt to nahrává, v čem to mám zastavit. Je to tam! Láďo mi to nedávaj, takhle. Jsi na střelu. Pane, jsem nevím, co jsem natočila. Víš, to mě bolí. Počkej! Já jsem ti to vypil. Já jsem sopel. Utřil si ten sopel. Co, to už je druhé. Jo, bolí z něho. No, já to mám plný zuby. No, to vypadá. Víš, takový pažit po zimě. Staneš vedla. To se vůbec nedá. To je zelený. Tyjo, teď tam mám jenom trávu. Ještě, že nebyla žádná. Ok, já bych teď jedla samý vejce. No prosím tě. Já jsem měla pondělí vajíčko na měko, půterý vajíčko na měko, ve středu vajíčko na měko, ve čtvrtek tak jsem měla pauzu. Jedno asi nevadí, ale slyšela jsem, že ty vejce jíst není úplně. A teď co? Že se říkali, že ten cholesterol tam ani není. Fakt. Jo, minulý týden jsem celé jedla vejce, krom čtvrtka. Tak jako, že kdyby jsi dělala, já nevím, tři vajíčka denně, tak si myslím, že to asi dobrý není, já nevím. Dvě jsi. No, ale jedno. A dneska už mi zase chuť na vajíčko. Co zdeš? On taky už kůhá, vy? Jo, jo, určitě. To už taky kůhá Radek, ne? Tak já myslím, že už bude za chvilku to konec. Nemají koho střídat.